Ahoj, já vás srdečně zdravím, vítám vás u Volavky, což je výklad na partnerské vztahy. Mně tentokrát přišlo vzít na pomoc symbolon a já už tady budu míchat karty a podíváme se na to, co hraje roli ve vašem partnerském vztahu. Chodíme vytáhnout dvě karty, jednu na vás a jednu na vašeho partnera. Tak, a prosím vás, tradičně Volavka je výklad pro ty, kteří jsou zadaní, takže single si počkají na nějaký jiný výklad, který není na vztahy, anebo to můžete přenést na svůj kamarádský vztah nebo pracovní. Jo? Takže si v hlavě projděte, který vztah teď řešíte. Dobře. Ale vrátím se teď k partnerským vztahům jako takovým v základu. Muž, žena, nebo muž, muž, nebo žena, žena, jako partneři. Ať už ve vztahu oficiálním, nebo na hromádce. Tak. Takže první karta se týká vás. To jste vy. A druhá karta, to je ten druhý. Takže se na to mrkneme. Já si to najdu. A přečteme si to. Mojra. Tak možná takhle, abyste to dobře viděli. Jsi na válečné stezce s vlastním osudem. Měl by si uvědomit, že chybí skutečně málo, aby se ocitl na cestě vedoucí k totální vyčerpanosti, k nedostatku energie a k zatvrzelosti. Momentálně jsi natolik nesměřitelný, že si k tobě nikdo nedokáže najít cestu. Ohluchl jsi vůči Mojrám a nechceš přijmout skutečnost, že všechny podmínky tvého osudu se zrodily v tobě a v žádném případě nejsou náhodným výtvorem zlých mocností. Tak, dobře. A pak tady máme partnera. Tak na něj mrkneme. Skok do prázdna, což je tato karta. Partner něco přehlíží, dělá třetí krok před tím, než stihl udělat druhý. Chtěl by chodit dřív, než se naučil plazit. Narušil přirozený chod věcí a svým uspěchaným, nepromyšleným konáním zapříčinil vznik trhliny a propasti. Mezi prvním a třetím krokem zkrátka chybí kousek cesty. Snaží se výsledek vytřást jen tak z rukávu a nechce se podřídit nutnosti dělat kroky postupně jeden za druhým. A teď visí ve vzduchu. V doslovném významu těchto slov. Vás to může docela dost štvát. Co? Nepletu se. Asi vás zřejmě štve, jo? Že vlastně přeskakuje ten jeden krok. Že visí ve vzduchu. Že zakopnul. Že uvíznul. To je hezký, co? No ale mám takový pocit, že je to pro vás chyták to zkoumat a se na to zaměřovat. Mu v té věci radit a chtít, aby se probudil, aby se něčemu naučil. A chodí mi, že ta vaše intervence do toho jeho prozření je jenom zástěrkou toho, co vy nechcete řešit. Takže se vrátíme k té Mojře. Možná byste si měli lépe prohlédnout. Kde je určitá zatrpklost, bezmocnost vůči osudu? Jo? Stojíte před vnitřním rozhodnutím, se kterým musíte urputně bojovat. Existují dvě možnosti, jak se vypořádat s existujícím problémem. Jedna spočívá ve smíření se s životními podmínkami, tedy v přijetí toho, co je. Druhá je cesta odmítnutí a odporu a zatrpklosti. Může se stát, že promarníte příležitost odpustit sobě,
jiným, anebo svému osudu. V této chvíli bojují o vaši duši dvě síly, moudrost a trpkost. Takže když se teď podíváte do svého života, kde cítíte trpkost? Možná to bude právě ten moment, kdy se obracíte na toho partnera a máte dojem, že vlastně on je příčinou vaší trpkosti. Že dělá váš život těžším, než je. Právě proto, že dělá chyby, jaké dělá. A přitom ten kořen toho problému tkví v tom, že vy sami bojujete se svým osudem. Jsi na válečné stezce s vlastním osudem, říká karta Moiry. Měl by si uvědomit, že chybí skutečně málo, aby se ocitl na cestě vedoucí k totální vyčerpanosti, k nedostatku energie a k zatvrzelosti. A nedivil bych se, kdyby tam z vás už někdo byl. Momentálně jsi natolik nesmiřitelný, že si k tobě nikdo nedokáže najít cestu. Ohluchl si vůči Moirám a nechceš přijmout skutečnost, že všechny podmínky tvého osudu se zrodily v tobě a v žádném případě nejsou náhodným výtvorem zlých mocností, nepřejícího osudu, trestajícího Boha. Doplňte si, co chcete. Já to čtu znovu, aby se tam znovu přenesla pozornost, abyste to znovu slyšeli, znovu procítili a znovu se v té oblasti rozhlédli. Protože když pracujeme s egem, tak tam může být hodně odmítavý postup. Ano, to se mě netýká. A čím více máte pocit, že se vás to netýká, tím pravděpodobněji se vás to dotýká. Takže proto to čtu znovu, aby tam byly takové vlnky, které jako kdyby přirážely k hranám vašeho ega a tak ho jako otevřely. A teď si poslechněte, jaký by měl být výsledek vaší cesty. Výsledek vašeho uvědomění. Staňte se Moirou. Dobromyslně a s nadhledem pozorujte svět kolem sebe. Buďte přitom plní soucitu a tiché lítosti, tiché lítosti nad těmi, kteří se tvrdě stavějí proti vlastnímu osudu. Tvoje moudrost nebo vaše moudrost se pro ně může stát nadějí, na které si vzpomenou v těžkých chvílích. A teď si vzpomeňte vy sami na nějakého člověka, který prošel velmi těžkou zkouškou a jaký prošel. Jak ji přijal, jak přijal podmínky, které mu byly dány osudem, který si vytvořil. Někde na nevědomé úrovni to určitě chtěl. Jeho duše to potřebovala ke svému růstu. Vzpomeňte si na takového člověka. A vzpomeňte si, v čem vám to pomohlo. Třeba to byl člověk, který vám vyprávěl, jak o všechno přišel. A jak je vděčný za všechno, čeho se mu dostávalo. Jak byl vděčný i za svoji nemoc. Jak byl vděčný za to, že měl málo peněz. Protože mu to pomohlo na maximum vytěžit svoje talenty, ku příkladu. No a tedy si vezmete, že tohleto je klíč k vašemu šťastnému vztahu, tak už zřejmě nebudete žehrat nad tím, co nemáte, co od osudu nedostáváte, ale přijmete svoji skutečnost takovou, jaká je, a pak se podle ní zařídíte. Tak vám budu přát hodně sil. Mějte se krásně. Pa, pa.
Náhle prasknul strop. Heneke se vyděšeně podívala. Lustr se uvolnil, ale ještě stále visely u stropu. Co to povídáš? Otázala se. Nejsem Robin, sdělil jí. Praskla střecha zámku a do komnaty se vysypaly trámy a spoustu prachu, přesto ještě spolu Lucián a Heneke seděli na lustru u stropu. Nejsem tvůj život. A náhle zazněl tak velký vřískot, že Lucián málem ohluchnul. To popraskaly nezbedné sítě na louce pod zámkem. Vřískot vymlátil všechna okna zámku, rozbil všechen porcelán a nádobí, ocel zčernela a barvy na stěnách zašly. Vracím ti, co jsi mi dala. A zámek spadnul.